Blíží se konec roku 2016 a YouTube už vydalo další díl ze série Rewind. K této události jsme si pro vás připravili video na téma 5 věcí, co jsme se za tento rok na YouTube naučili. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Páté místo. Úspěšný YouTuber může být kdokoliv. Česká YouTube scéna nám to v roce 2016 krásně dokázala. Na kanálu Myšovy šílenosti se začala objevovat videa, která způsobila vlnu internetového šílenství. Český Minecraft song se stal suverénně nejpopulárnějším virálním videem na českém YouTube. A to za celým kanálem stojí teprve 9letý Myša a jeho starší bratr Metadon. Kanál Myšovy šílenosti si jako jeden z mála českých YouTube kanálů dokázal vydobít také celosvětovou slávu. Například jeho video Pokémon Go Song sdílelo mnoho YouTuberů po celém světě. Dokonce i samotný král YouTube PewDiePie. Z toho si tedy můžeme odnést to, že slávu a úspěch na YouTube může získat opravdu kdokoliv, bez ohledu na věk či speciální dovednosti. 2 plus 2 mi pověz, kolko je. 9. To, výborně. A 5, tu, 5 plus 5? 10. Ty, výborně. 1 plus 1? 2. No a oni mu dali ze školy výpověď. A 4 plus 4? 9. No. 3 plus 2? 8. No. Čtvrté místo. Nepotřebujete drahou techniku. Pro tvorbu videí opravdu nepotřebujete ty nejlepší kamery, mikrofony a tak podobně. Někteří i úspěšní youtubeři natáčí na základní kompaktní fotoaparáty s externím klopovým mikrofonem a jejich videa baví statisíce lidí. Jde především o zajímavý nápad a kvalitní zpracování. Jako příklad můžeme uvést zábavný pořad Carpool Karaoke Jamese Cordena, ve kterém si do svého auta zve nejrůznější celebrity. Při jízdě pak probíhá talk show doprovázená zpěvem známých hitů. Za použití pouze několika GoPro kamer tak vznikl bez pochyby jeden z nejlepších YouTube pořadů poslední doby. Není to tak jednoduché, co myslíte? Třetí místo. Ničit je lepší než tvořit. Tohle neberte zas tak úplně doslova. Přesto pravidlo ničit je lepší než tvořit ve světě YouTube může docela dobře fungovat. A v roce 2016 jsme si to všichni mohli potvrdit. Určitě jste narazili na kanály typu Hydraulic Press, Slow Mo Guys nebo v neposlední řadě Mr. Gear. Mají miliony odběratelů a stovky milionů zhlédnutí převážně díky tomu, že ve svých videích rozbíjí běžné věci. Například pomocí hydraulického listu drtí telefony, knihy nebo třeba i granáty. Slow Mo Guys zase zachycují destrukci různých předmětů v několikanásobném zpomalení. Na YouTube pochopitelně najdeme stovky dalších destrukčních kanálů a je tedy otázkou, jak dlouho ještě podobná videa budou diváky bavit. Nicméně pokud máte originální nápad, natočte to a pošlete to do světa. Nikdy nevíte, co se může uchytit. Druhé místo. Spolupráce s firmami. Díky spolupráci s firmami si youtubeři mohou přijít na nějaké ty peníze navíc. Spolupráce by však ale měla být prospěšná pro všechny tři strany. Tím myslíme kromě firmy a youtubera také diváky. Pokud tedy sponzorovaná videa splňují toto základní kritérium, dá se spolupráce označit za správnou. Na české YouTube scéně se s komercí setkáváme poměrně často a proto by si youtubeři, kterých se toto téma týká, měli urovnat, zda spolupráce má význam a zda bude pro všechny tyto tři strany prospěšná. Jako příklad pro ponaučení si můžeme ukázat nedávnou kauzu Kerry a firmy BMW Invelt. Obohatí tato spolupráce samotnou Kerry a její diváky? Vzniknou díky tomu nějaká nová zajímavá videa, která budou mít význam pro širší veřejnost? Tyto a mnoho dalších otázek si Kerry měla určitě promyslet, než spolupráci uzavřela. Zatím to vypadá, že tato kauza vyvolala spíše negativní ohlasy, ale její skutečný dopad uvidíme až tak za pár měsíců, až se rozbouřené vody uklidní. Ostatně i negativní reklama je reklama. První místo. Toptrending.cz. V roce 2016 se mnozí z vás naučili sledovat náš kanál Toptrending.cz. A za to bychom vám chtěli mnohokrát poděkovat. Všichni, co sledujete naše videa, píšete komentáře a podporujete nás i na sociálních sítích, jste naším hlavním motorem a motivací tvořit další obsah. Na začátku roku 2016 byly statistiky kanálu Toptrending.cz na nule.
Dnes, 26. prosince 2016, má náš kanál přes 10 milionů zhlédnutí a necelých 72 tisíc odběratelů, což je naprosto úžasné. Bez vás bychom to nikdy nedokázali, a proto se vám zavazujeme, že pro vás v novém roce budeme tvořit ještě zajímavější a kvalitnější videa, která vás budou bavit a třeba vás i něco nového naučí. Pokud jste tak ještě neučinili, klikněte na tlačítko odběr a hned vedle na ikonku zvonečku, aby vám žádné nové video už neuniklo. Děkujeme za vaši přízeň v roce 2016, přejeme příjemné prožití svátků a úspěšný vstup do nového roku 2017. My se s vámi pro dnešek loučíme a vidíme se zase brzy u dalšího videa.